Tady to je nový, to jsme tady posledně neviděli. Co to přesně je? To je vysoká dětská dráha. Vlastně původně tady byla jenom vysoká a všechno, co mělo pod 140 cm, vlastně nemohlo nahoru. Jasně. Tak se sám bar vlastně rozhodl postavit tady tohleto nově, že vlastně i maličký děti si můžou zalíst vysoko. Takže ty podobné překážky, co jsou tam velký, jsou udělané tady pro prd. What I'm gonna do, but someday. A jinak, když jste si koupili ty vysoké překážky a v ceně těch vysokých překážek jsou i tady ty nízké překážky. Si doporučujeme, abyste začali tady tím, abyste si natrénovali, dokud jste nad zemí, tak abyste se seznámili s tím lanem, jak to vlastně funguje. Nevím, jestli už máte nějaké zkušenosti nebo ne, ale je to taková dobrá rozcvička s tím, že když byste potřebovali něco poradit, ukázat, tak vám to jednoduše ukážeme, dokud jsme na zemi. Tak, na každém stromě takhle fotka s názvem dané překážky a s návodem, jak se překážka má přelízat. Vždycky cílem je dojít od jednoho stromu k druhému. Oh, I'll be there in a heartbeat. Oh, tell 'em my soul is broken, streets are frozen. I can't stop these feelings melting through, and I'd give away. Tak já si vlastně vezmu k sedáku. Tak, se postavte prosím každý k jednomu sedáku. Pro pány máme oranžový, pro slečny žlutý, to jsou trošku menší. Ta helma funguje jako cyklistická zvednutá. Dalšího nejdůležitější na celé trase bude jištění. Jistit se budete vždycky na ocelový lano, který poznáte podle tohohle bílo-černého oplatu. Na každém stromě je takovýhle oko, do toho oka se zajistíte třeba, když se budete chtít fotit nebo odpočívat, anebo kdybyste třeba nedošáhli na další překážku, ale to u vás nehrozí. To samotné předsvakávání spočívá v tom, že sundáte jednu karabinu, dáte ji buď do toho oka, nebo na další překážku a potom teprve sundáte tu druhou. Nikdy nesmíte sundat obě dvě najednou. Tak, ještě koukáme tady možnost zaplatit si instruktora sebou, nebo jak to tady funguje? Můžete si zaplatit instruktora, který vlastně celou tu trasu položí s váma. Podmínka, jediný problém je, že ten instruktor lze jenom modrý okruh. S váma nepůjde černý prostě. Jo, modrý, dobře. Someday I will find my way back to where your name is written in the sand. Ale teď se zapři, jo? Máš to tam? Make
hear it coming, feel the rush. Oh, feel it in the air. Keep on moving it forward and live with no fear. Feel the rush. Oh, feel it everywhere. Keep on moving it forward and live with no fear. Super, super. Dobře ty. Jo, mě ten adrenalin nevadí. Já jsem úplně v klidu. Já se nebojím. A cože to jdeš dělat? Skákat. Pojď. As you bubble up, feel it up, select a pull and juggle up. One time come again, make we double up. Pick up the youth, them not struggle up. Yo, make me know so we must survive, we feel alive. Nobody can break, we strike the compromise, the limit of reach the sky. Every time you hear it coming, feel the rush.